Weźmy si hračku. Ukážeš nám, jak se po ní zatahuje. Dívej. Honem. No honem. A co druhá ručička? Ukaž, jak se umíš druhou ručičkou natahovat za hračkou. Hnedko. Dívej. No, vidíš to? Tak. Tak se pěkně natahuješ. Vem si hračku pěkně do ručiček. No. Nejde to. No pojď, ještě jednou. No pojď, honem. Pojď. Honí. No teda. Tady máš taky ručičku. Dívej. Naší kulka. Vidíš to? No. Tady jsem, kuk. Ty si chceš přetočit. Jo. Ty do toho kopeš. Co ti chci vyházet? Teda. No pojď, ne. Dívej. Čup. Čup, ne. No boží, lej to celý. Kutálíš ke mně, jo? Jo. Co? Tady je to, no. Ani. Halo. No, vidíš to?